Já bych se vás ráda zeptala, kolik vám je let a kolik celkem dětí máte? Celkem mám 5 a je mi 42. A kolik z těch dětí žije s vámi? 3. 3. A ty ostatní Jsou dospělí. Jsou dospělí, takže Už mají rodiny. Jo, takže máte i vnoučata. Ano. A můžu se zeptat, co se stalo, že jste skončil tady na azylu? No, stalo se to, že problém s bydlení a děcka mi začali v Brně. Pocházím z Brna, takže mi začali nechodit do školy a lumpačili a no hlavně ten byt. Furt na ubytovně a tam strašně moc děcek a děcka se chytlaly party a nechodili do školy. Takže jste se bál, že jo. Na to úplně se vykašlou teda a jo. A bojíte se toho i tady, když jsou? Trošku, ale tady mám víc pod kontrolou. Jo. Takže nepouštíte je tolik s lidma, který nemáte rád třeba. Jo. Jo. Můžu se zeptat, vaše manželka nebo přítelkyně teda, co se stalo s ní? My jsme šli od sebe, nevím, jaký to byl důvod, ale asi byl ten důvod, že nám umřel syn. Tak jsme šli asi od sebe kvůli tomu. No, on umřel, když byl dospělý už? Ne, nedožitý 11 a měl tragickou nehodu. Přijel ho vlak. A to se stalo? Před 5 rokama. Jo. Tak děkuji, teda šál žít. Co byste chtěl dělat za povolání, co byste chtěl pro své děti? Tak to bych chtěl. To je v dnešním státě asi pohádka. Krásný byt a dobrou práci. Samozřejmě. No, práci. Práci by byla, ale všude jsou problémy, no. Tady vlastně, kde jsou, tak je 3směnný provoz zakázán, takže nemůžu do práce. A když můžu najít jedno směnnou provoz, tak zase tam jsou problémy, že jsou Rom. A by to sami. Prostě. A teď jenom zamyslete se do budoucna. Co si myslíte, že třeba, já znám teda 2 vaše dcery zatím, tak co si myslíte, že jednou budou dělat jako povolání? No, doufám, že si najdou povolání, že jim to chytne. Vlastně jim ještě 12, 13, takže ještě tu šanci mají, aby jim něco chytlo, nějaké povolání.